Ten rozchod jako je hrozně těžký a tak, ale čím jsem starší, tím jako vlastně si říkám, prostě samozřejmě máš tam jakoby ty city a tak, ale mnohem jednodušejc bych se asi teď měla jako už oklepat z toho. Nevím, já vidět, tak... že ty jsi úplně neskaženej. Korta Venice mi zdá taková divočejší, taková jako party. A ten kolot bude taky divoký. Třeba 18, 15, 15 to třeba. To se nemyslím. Já jsem nezažila jedinou holku, která by mi řekla, teď mi prostě poslal tady jako nářadí a já jsem z toho byla úplně hotová. Týnka je nejhezčí černoška, ale myslím si, že ten kluk to pošle, aby se ta holka necítila, takže jenom ona posílá. Myslíš si, že holka provádí více školce? Hele, byl na to i výzkum. Nebo a co máš ano, a ráda? Pak se rozbrečí, když na to přijdeš, to jsem taky zažila. Ahoj, Michal Ledr a naším dnešním hostem je Niki. Ahoj. Ahoj. Zpěvačka. A Gigi samozřejmě, který je teďka rok, takže she vítáme i Gigi. Niki, ty jsi zpěvačka, kde jsi působila 10 let ve skupině Five Angels. Mm-hmm. Přesně tak a potom jsem šla na solovou dráhu, yes. Takže už jsem zpěvačka deal. Yes. Pojďme úplně na začátek toho příběhu. Okay. Kdy jsi začala zpívat? Nebo co tě k tomu vedlo? Pardon, dobírám antibiotika, jo? Ale kdy to, podle mě, já jsem vždycky začala tancovat, tancovala jsem o 3 let, takže mě to nějak vždycky, já jsem pak viděla Hannah Montana High School Musical a prostě mě to tak jako táhlo asi úplně jako od co si pamatuju, no. Vždycky jsem jako zpívala v autě a štvala jsem jeho bráchu, když jsme někam jeli. Takže jsem začala zpívat plně třeba v nějakých, nevím, třeba 4 let a v 8 letech vzniklo Five Angels. Jak jako vznikne takové jako girls band? Tak tam tenkrát měl v tom prostě můj taťka. Já jsem tenkrát chtěla zpívat solo, ale byla Eva Farná, tak jsme si řekli, že uděláme něco, co tady ještě není a vymysleli jsme vlastně dívčí skupinu a já jsem vzala kámošky z tancování a udělali jsme prostě 5 holek. Ty kokos. To je hrozně jako zajímavý, že tenkrát bylo cool dělat právě takovýhle jako skupiny. Dneska no. Se spíš jede jako solo, se mi zdá, ne? Tak on to je hodně podle mě jednodušší, víš? Uh-huh. Jakože tak můžeš vidět, že my jsme taky jako se změnili jako tu sestavu asi 15krát, takže podle mě skupiny jsou dneska je to jako těžší, určitě. A jak na to tenkrát vzpomínáš? Ty, teď jsi mě to někde ptala, já jsem jako řekla jako úplně upřímně, víš, jako mám tam dobrý a špatný momenty. Ale jako, kdybych si jako měla vzpomenout na svý dětství, tak je to pozitivní. Jsem hrozně ráda za to, jak to všechno bylo. Ale ten konec byl pro mě dost nepříjemný. Takže... To bývá, no, vždycky konec nepříjemný. No, takže jak, jak to vůbec skončilo? Nebo no, na čem to jako, zkrachovalo? Nebo, jako, já si myslím, že už to mělo právě možná skončit jako třeba o 3 roky dřív, ale prostě měli jsme smlouvy, tak nějak jsme to museli jako dotáhnout a tenkrát já jsem chtěla jediná podle mě ještě jakoby furt pokračovat, já jsem se toho hrozně nechtěla vzdát. A myslím si, že proto to pro mě bylo tak těžké, protože všichni už chtěli jako popojet ve svém životě a já jsem byla hodně zaseklá v tu dobu. Hmm. Takže tak. Ty jo, já když si to takhle dám dohromady, v 8 letech jste byli úplně jiný, než potom v 18 letech. No to je pravda. A řešili jste úplně jako jiný věci. A já si hlavně říkám, že jako hlasy museli mít jako jiný, nebo měli jste jiný. Že? No to je jasný, no, tak my jsme jako vyrůstali jako v té skupině. A právě to je ono, já jsem jako nikdy neznala nic jiného, víš, já vždycky, když si vzpomenu na svůj život, tak já se ho skoro nepamatuju. Ještě když jsem jako nebyla v té skupině. Takže pro mě jako když to končilo, tak já jsem měla pocit, že mi jako končí úplně celý život. Protože jsem neznala nic jako jiného. To tak je podobně, i když třeba profesionální sportovci prostě skončí ve 20 a tak najednou už neví jako by moc, co mají dělat jiného, že jo. Tak já jsem to měla plně dost podobně. A jaký to bylo třeba pak takhle jako zvládat to se školou? Já si pamatuju, že já jsem jakoby, pamatuju si, že jsem znala nějaké vaše písničky, že jsem to jako poslouchala, ale vždycky mě zajímalo, jak na to máte čas, jestli máte třeba ve škole nějaké uvolnění nebo... Jo, my jsme měli od 3. třídy, jsem měla individuální plán až jako do maturity. Takže fakt jako vždycky, co si pamatuju, tak jsme prostě chodili do školy 2x týdně max, no. Bylo to jako těžký. To jsem taky vždycky chtěla, no. No, ono se to zdá, ale ono potom jako to fakt musíš jako, nebo jako abys potom jako odmaturoval na té střední, už to no bylo jasně. Těžší. Na té základce to bylo super, ale na střední už to bylo potom těžký. Hele, vy jste byli mindsetově úplně jako jinde, než jako tvoji spoluvrstevníci, že jo?
Myslím si, vy jste tam už řešili prostě biznis, všechny tyhle to ty víš, věci. To víš, no, to určitě. Fanoušci, tohle. Jak jsi to tenkrát jako dávala se třeba jako vracet mezi svý kamarády? Tak tam byla výhoda to, že jsme právě byli v té skupině, že jsme měli jakoby kamarády sebe, ve skupině. Sebe, no, že jsme měli jako sebe navzájem, takže já jsem měla vždycky jako pocit, že mám někoho, kdo mi rozumí a mám rovnou jakoby 4 holky, co mi rozumí. Tiše. Ale já jsem s tím asi problém nikdy úplně neměla. Si myslím, jako, že mě jako bavilo vlastně možná řešit i něco jiného chvíli, než, protože já jsem to měla i doma, že jo. Že můj teďka byl manažer, takže já jsem přišla domů a vlastně se furt řešilo to stejný. Takže když jsem šla do školy, tak mě to vlastně hrozně bavilo, protože já jsem jako právě úplně od toho jakoby na chvíli odstoupila. No a jak jste to měli, to mě schválně zajímá. Co se vždycky říká, když jsem koukala na Hannu Montanu právě, když takhle mladý do dítě prostě, já nevím, když tak řeknu, vydělává nebo takhle zpívá a tak, tak to se vám o všechno asi jako pak starý rodiče a třeba vám to někam ukládají, pak vám to dají, nebo prostě máte účty a chodíte si v osmi. No jasně. No já asi jako vždycky jsem o to jako starali rodiče, já jsem těm penězům přístup neměla vlastně celou dobu, co jsem byla ve skupině. Ono tak bylo podle mě jako lepší. Já si pamatuju tenkrát, jsme dostali nějakých, nevím, třeba 10 000 na účet a jak jsem prostě na to nebyla zvyklá, tak tenkrát jsem šla do Michael Kors, koupila jsem si první kabelku a šla jsem prostě, protože jsem vůbec jako neměla k tomu jako cit, no. Takže. A furt mám pocit, že někdy jako k tomu nemám úplně cit. Jo, jako dává to smysl. Hlavně jako v 8 letech prostě všechno se musíš učit, musíš prostě být zžitej s tím trhem, že jo? Tak jako samozřejmě, víš, my jsme to je jako další věc, co jsem jako, když jsem šla na solovou dráhu, tak to byl hrozně velký šok, protože když jsi v té skupině, tak jako my jsme toho za stolik, jsem měla pocit, jako úplně extra neřešili. My jsme měli jako i co se týče jako tý tvůrčí, my jsme neměli tam úplně jakoby, jako nepsali jsme si ty písničky, vždycky jsme řekli nějaký nápad, ale jako byli jsme od toho hodně jako, tak jako víc z dálky a tak když jsem jako šla na solovou dráhu a najednou si všechno chceš dělat sám a tak, tak jsem se to všechno učila vlastně, i když jsem byla po 10leté kariéře, tak jsem se vlastně všechno učila prakticky, jakoby od začátku jsem měla pocit. Jo, takže si ty jako všechno píšeš sama. Tak jako mám samozřejmě jako třeba teď tu poslední českou písničku, tak my skládali dva český jako maně kluci. Já jsem jako, jako byla jsem toho mnohem víc součástí, ale ty anglické písničky jsem vždycky si tak sdělala prostě z 90% sama. Vy jste tenkrát měli asi jako široký tým. Ne. Jo, to bylo fakt velký, no. Jako obzvlášť tady jako v Česku ještě to bylo takový, jako prostě v Česku je to vždycky takový jako menší, ale když jsme jako by zpívali v té Anglii, tak tam už to bylo fakt velký, no. Tam to bylo. A vy jste jezdili turné i po Evropě? Po Evropě, jako byli jsme třeba v Polsku na nějakých dvou turné, byli jsme v Anglii hodně, tam jsme pak právě strávili ty poslední plně třeba 4-5 let. Takže tak. Jo, to je hustý. A já jsem slyšel, že jako ráda vystupuješ v zahraničí, ale že teďka se hodně chceš přiblížit tomu domácímu publiku. No, protože já jsem se odstěhovala do Ameriky kvůli přítelovi. Je to tak česky dobře, že jo? Takže a tam jsem začala jako dělat ty sociální sítě, protože já jsem se to hrozně toho dlouho bála. Styděla jsem se natáčet na TikTok, i když jako jsem vždycky o tom tak jako mluvila a přišlo mi to jako. Prostě jsem z toho byla nervózní. Už i kvůli tomu, že jsem byla v té skupině a já jsem měla hrozně moc hejtu vždycky, protože můj teďka byl manažer, já jsem vždycky byla hrozně taková, když bych to řekla, hezky výrazná. Skákala jsem holkám furt do řeči, chtěla jsem být jako hodně hlavní a to tam podle mě bylo hrozně zná, takže já se jako nedivím těm dětem, že vždycky jako by říkali, a proč mý nejoblíbenější tady Terce nebo Angie skáče furt Nikola do řeči, protože to tak fakt jako by bylo. Takže jsem se pak hrozně, byla jsem nervózní natáčet ty videa na TikTok a tak, ale vlastně jsem měla pocit, že jako to dopadlo vlastně docela dobře, začala jsem tam jakoby vydávat víc, měla jsem tam nějakou svou komunitu lidí, chtěla jsem teďkon budu mít taky jakoby nějaký svůj vlastní podcast, který bude v češtině, tak jsem si říkala, proč už vlastně všechno nedat do Česka, protože vybrala jsem si to, že vlastně mám tady kluka v Americe a jako lítat do Česka je pro mě ještě reálný, ale jakoby být úplně všude a zároveň tam už tak reálný není. Jak jste nakládali s tou pozorností tenkrát? Protože je to asi jiný, když tě je 8, a když tě je třeba 12, 15 a když tě je 18, jo, máš tam prostě nějaký zájem od kluku a tak. Jako chápali jste to, když jste byli třeba jako mladší, co se kolem vás děje a takhle? Já si myslím, že největší pozornost jsme měli podle mě v nějakých třeba 12.
Já si na to zase tak úplně jako nepamatuju, ale měla jsem podle mě v období, kdy to, mi to trošičku vstoupilo do hlavy. A to bylo podle mě ještě třeba na základce. Ale potom já jsem právě, jak jsem byla hodně jako hejtovaná, tak mě to tak jako podle mě dost jako... Že jsem pak byla hodně jako opatrná a jakoby s klukama jsem problém já úplně neměla. Já jsem nikdy nebyla v té skupině nejhezčí, takže vždycky tam byl holky, co měl větší pozornost. Než já, tak. A jaký bylo těžký se tam jako s těma holkama zžít? Nebo jakoby, jaký to je být prostě v pěti lidech takhle? Ta jako, energie a všechno. Já si myslím, že vždycky se všichni mysleli, že to bylo jako horší, než to vlastně bylo. Mm-hmm. Vždycky ty odchody a tak, tam to bylo nepříjemný a potom bylo těžký se vždycky zžít jakoby s novýma holkama, obzvlášť když třeba se vyměnila jenom jedna. To se nám stalo myslím dvakrát, že se vyměnila jenom jedna. My jsme byli hrozně zžitý, znali jsme se několik let a najednou přijde jakoby jedna nová holka, tak to bylo podle mě jak těžký pro ní, tak i pro nás. Ale vlastně jakoby měla jsem pocit, že jsme spolu vycházeli fakt jako hodně dobře. A Angelina, která byla ve skupině kolik 7 let, je jedna z mých úplně jako nejbližších kamarádek do dneška. Aha, to jsem se právě chtěla zeptat, jestli se furt jako vydáte, nebo jestli jste v kontaktu s, jako se všema holkama? Se všema ne, já jsem v kontaktu, jako říkám s Angie, tak to jsem v kontaktu furt. S Terkou, tak jako tam ještě s jednou jako, tak jako sledeme na Instagramu, občas něco jako napíšeme a s ostatníma holkama ne, to nevím moc, co s nima je. Ale jako nic jako vezlem, to ne, ale jenom prostě, jasně. Víš, jako prostě není to tak, že když se s někým rozumíš ve 12, tak se s nima prostě nerozumíš v 25. Musíš mít na talent, musíš mít na zpěv talent? Asi, si myslím, že jako na nějaký živý vystupování, jo. Ale jako nebyli jsme všichni jako stejně talentovní na všechno. Každá měla něco, no. Dá se to vydřít? Jo, si myslím, že i takhle. I když jako zpěv, asi tam musíš mít nějaký základy. Jako musíš jakoby mít rytmus a tak. Ale jako ve studiu uděláš úplně všechno. Kdybyste teď šel do studia a nahrál tady Justina Bieber, tak ti to podle mě udělali, takže to bude dobrý. To je pravda, no. Takhle jako se to dá udělat se vším. S fotkama, s videem. No jasně, no, tak to víme všichni, jo, všechny. A vy jste nespívali na playback? Vy jste zpívali vždycky na half playback. To, tak to se podle mě dneska dělá. Já jsem teďkon byla až vlastně překvapená, jak jsem byla třeba na Zrče a koukala jsem na ty koncerty, tak normálně dneska to přiznávají jako úplně ty kluci úplně neskutečně. Že jsem, tak, vlastně, no, jasně, že no. jsem vlastně se až divila, jako vlastně, jak dneska už je to normálně. Já jsem s kým měla pocit, jako, že zpívat na half je pomalu ostuda. Dneska to dělají všichni. Tak oni do toho, že ho zpívají, jako tancují, ale je tam jako hrozně. Ano, ano, to je další věc a je tam hodně třeba patrný, že tam jako normálně jako ten track jde jako pod nima. A oni normálně třeba dají jako do toho, do lidí. A mě to vlastně jako, mě to třeba vůbec nevadí, mě to jako na tom, na té show jako neubírá. Mě to taky nevadí. A mně se třeba i líbí, když jakoby přesně, jakoby chvíli třeba tancuje a pak zaspívá nějakou takovou tu část, kterou všichni znají. A pak za chvíli něco se taky líbí. No. Mě to taky nevadí. Jo, jako to upravování hlasu a vůbec všeho je to prostě nějaký posun. Jako jo, tak samozřejmě jako já ocením, dobrý, jako já si o sobě myslím, že jako já podobně zpívat umím, ale nejsem jako Adele, víš jak, takže když půjdu zpívat naživo, tak tam prostě budu mít half playback a podle mě to bude znít fajn, ale nevím, no, jsem, teď jsem stále nervózní, protože teď už mám nějaký třeba jako na koncerty solový jako nabídky a vlastně to jsem z toho hrozně nervózní, jako jít na tu stage sama. Takže ty jsi byla ve Five Angels a potom jsi přišla na solovou dráhu. Jak už to dlouho vlastně? 4 roky? 5? Ne, díl. Mě v 18, teď mi bude 25. Okay. 7 let skoro. 7 let, jo. 7 let solová dráha. Nechybí ti jako holky? Trošku? Ani ne, já se docela užívám. Jak jsem jakoby říkala na začátku, že já jsem asi podle mě měla být možná vždycky solo. Protože já fakt ráda mluvím do všeho a mám ráda nad tím kontrolu. Kdybychom tady měli rozhovor a byly tady další 4 holky, tak já bych hrozně chtěla odpovědět na každou otázku, protože mě jako vyhovuje být sama za sebe. Úplně upřímně. Protože mám pocit, že nikdy v Česku ještě tyhle ty věci nejsou úplně braný jako dobře, ale podle mě je fajn vidět, jako, jak víš, jako kam patříš. A já si myslím, že já jsem podle mě vždycky měla být solo. No co se za znamení? Váha. A ty? Já jsem lev, já jsem si říkala, že jsi taky nejsi lev právě. Já jsem, ne, jsem lev. Ale taková jsou taky krásy. Já jsem pana.
Špada? Jo, ale to mi k tobě sedí. Mě to taky, no. To mi k tobě sedí. Proč? Já jako ne, že bych se v tom nějak vyznala a ani podle toho nechci soudit lidi, protože mě vždycky, když řekne jsem lev, tak mě všichni hrozně zajítějí, prosím. Moje mamka je lev a je to hrozně vtipný, jakoby já to fakt poznám, když lidi se... A mě to jako baví a teď mi teda tak nepůsobí zatím. No já totiž, já jsem lev u sebe doma, jakoby s, jako, Janou, s rodičema, ano. Ale když jsem pak pryč, tak vůbec nejsem lev, vůbec. No, tak já se... jako fakt vůbec. No a ty jsi říkal co? Já jsem pana. No, ty jsi říkal pana a to si myslím, že sedí, protože moje nejlepší kamarádka je taky pana. A my si rozumíme. A ty prostě máš tady hezky jakoby uklizeno, jsi takový, máš ve všem rád pořádek, tady ty poznámky máš krásně tak udělaný, jako žvejkačky tam máš modrý, fialový, prostě všechno máš tak, jak má být. No, to je pravda. Já si myslím, že tohle to je sebe naplňující proroctví. Protože když jsi ve znamení pany, tak ti každý říká, že jsi pořádný a takový. A podle mě to je tak, že když ti to pořád někdo říká, takže se tím opravdu staneš. Je to možný, no. Ale já jsem teda extrémně pořádná. Jako extrémně. Ty seš? Moc. Moc, fakt moc, jako. Jseš lev. Ale já jsem ke konci, tak podle mě jsem taky trošku pada, ne? Jsem ke konci. Váha, tyjo. Ale o váze nic nevím, já asi neznám žádnou váhu. Takže... Váha taky hodně kreativní. Jsem dozvážná, no. Jo. A právě o váhách se říkají, že prostě jakoby nevědí, jakože pořád jako váže, víš? Ale já to mám spíš takový úplně podle mě jako ve velkých rozhodnutích, jako v životě jsem podle mě docela jako vím vždycky. Ale v takovém tom, jako co se mám dát k jídlu, tak tam mám jako prdla, nebo co se mám dát jako za barvu na nechty vždycky, tak jako fakt, já to změním třeba 4x, než jako se dostaneme k tomu lakování, jo, takže to pro kluky nic. To moje takhle jako obecně myslím jako ženy nebo tak. Čiči. To je jako v pohodě, ale jako myslím si, že jako vyšší level znamení je Myers-Briggs test. O tom jsme mluvili minule. Mm-hmm. Mi tam vyšlo, že jsem NFJ. Ok, a to je co? To je nekonfliktní člověk, který je zaměřený na vztahy s lidmi. Hustý, to si udělám. Mm-hmm. A je to, trvá to třeba 5 minut, to je fakt jako hned. Jakože jsi nekonfliktní a jako rád navazuješ jako různý... Vztahy s lidma. To musí mít radost třeba jednou tvoje přídelky, ne? No to by mě třeba zajímalo, no. Jak by to jako brala. Protože ty jsi opravdu takovej jako... všichni jsme kamarádi. Ale zase i podle mě, když kluci jako neumí mít... Můj kluk třeba moc neumí, ale... Když kluci neumí mít jako vztah jako s holkama i jako neromantický, tak to podle mě vlastně i značí to, že jako... Právě jako umí jako... Víš, jako mě, vlastně podle mě to je dobrý. Protože když, ještě jednou to řeknu, když kluci umí mít i neromantický vztah s holkama, tak to podle mě znamená, že právě respektují i ten názor třeba těch žen. A to podle mě spousta chlapů v dnešní době tak nemá. Víš, jakože mám pocit, že kolikrát je třeba i v tom hokejovém světě, že ty kluci, když jako z toho holkou něco, víš, buď s ní něco mají, nebo jako je nezajímá. A podle mě je fajn, když tě jako zajímá názor holky a umí si s ní popovídat i jako bez žádných jako jiných. Víš jak. Hele. Souvisí to asi nějak s vývojem toho člověka. Jenom ještě k horoskopům, aby jsme to dopověděli. Já prostě nejsem úplně zastánce horoskopu. Horoskopu taky ne, ale jako toho znamení na to co? Ale ten Myers-Briggs test, to je jako fakt dobrý a tam dostaneš, já nevím, asi 50 otázek, je to hrozně rychlý a odpovídáš tam fakt jako, že si tam jako hodně vážíš, jo. A je to fakt jako velmi přesný a určí to nějaký jako pár písmenek, pak si můžeš podívat, s kým jsi jako synchronní, jo. To mě by to ovlivnilo tak moc, že bych určitě tu... No, dávat na to pozor, to jeden týpek taky říkal, že byl u kartářky a tam mu řekl nějaký osud, no, to teďkom plánu napsat kartářce, říkám, že jí psala a řekla jí úplně jako hustý věci. Tak jsem si říkala, mě to podle mě hrozně, ale ovlivní, úplně jsem z toho nervózní, ale už jsem si to zaplatila, až mi to přijde za 14 dní. Tak jo, to je, já nevím, já jakoby kartářkám jako moc, ne že nevěřím, ale nikdy jako mě to nějak jako netankovalo a zajímalo by mě, jakoby, co by mi řekla, že tam fakt jenom přijdeš a jakoby... No, to jakože ona jí třeba řekla i, ona jako nějak jako podváděla svého kluka a tak a ona jí to normálně řekla. A to jsou věci, které jako prostě fakt nevíš. Jo, poznáš hodně věcí. Ne, a jo. Tak ona jí řekla jenom datum narození a jméno a ona jí vytáhla kartu a řekla, hele, máš tady prostě vztah a vidím, že seš v tom vztahu podvodník.
A ona úplně jako, že? Hele, já mám na tohle takovou teorii, jo. Já si myslím, že lidi, co jsou tyhle ty kartáři a tak, tak se potkávají s velkou spoustou lidí. Přečetli, jako umí číst lidi, máš pocit? Je, přesně tak. Okay. Jo, přečetli spoustu seberozvojových knížek. A díky tomu jsou jako takhle nadaný, jako vidět hodně věcí o lidi. A já taky poznám spoustu věcí. Já mám taky pocit, že dokážu jako odhadnout lidi. Ale jako neřekla bych ti jako ti takovýhle jako intimní informace. Hodně se to dá poznat, no. Jo. Holky. A i u kluka. A tak když třeba, to já to nechci říkat, protože to by náhodou. Doufám, že to nesleduje. Ale řekla fakt i jako věci, které jako nepoznáš, jako, jako z očí, nebo z nervozity, nebo z postoje a tak. A co ty bys třeba poznal? Ty taky jako by no, máš tak za sebou odhadni, toho tak hodně, mě přečti. Tak... Ne, do tohle toho se vůbec nechci já pouštět. Já už minule jsem říkala, že se ho udělám, pak mi to úplně vypadlo, jak jsem odsud odešla. A taky by mě to zajímalo, fakt by mě to taky zajímalo, no. Protože lidi, kteří mě jakoby neznají jakože nějak víc do hloubky, tak mi nikdy netypnou jako bylva. Takže a ani mi přijde na tom Love Islandu, když si všimneš, jako když jsme tam byli v nějaký skupince, já jsem nikdy nemluvila prostě a jako to tam říkali, že ona nemluví prostě. Víš, jakoby... No ale když jsem mluvila, počkej, tak aspoň dávala hlavu a patu. Co? To by, o tobě nikdo neříkal, že nemluvíš. Jo, to říkali holky, to mě, když o tobě tam... říkali jako hodně věcí, ale ne, že nemluvíš. Jo, že ona ještě ani nepromluvila, ne, jenom ne, se ne, chichotá. Ne, o tobě říkali, že se hodně směješ. Jo, ona se pořád chichotá. To je pravda, to je pravda. Ale to, a taky to vždycky, když přijde nová holka na Love Island, tak si všichni žádlej. Počkej, ty jsi přišla jako bombshell, nebo nepřišla? Jo, jo. To musí být to musí být. Já jsem se hrozně těšila, protože ty jak na ně koukáš v té televizi doma a říkáš si, to je hustý. Já tam za chvíli budu taky sedět. No, ale nevadí, když mluvím o tomhle. Ne, povídej úplně o čemkoliv. Podle mě, jako přišla si na začátku. Jo, hned na začátku. Tak to je právě dobrý, protože oni se tam rozeberou a vždycky tam je někdo, kdo si ještě nerozumí. Ale podle mě přijít jako čtvrtá bombšel je už úplně zbytečný. Musíš podle mě jako čtvrtá bombšel si přijít nemůžeš, úplná raketa. Ale to prosím. si nemůžeš vybrat pomalu. To si nemůžeš, mám pocit, že... Tam už některé vztahy, jako víš, jako tak, abys měla šanci se s někým zblížit hned od začátku, ale on už je už zamilovaný, po dvou týdnech, tam jsou zamilovaný všichni. Poblbnutej, nejsi zamilovaný, jsi poblbnutej. No. Poblbnutej po dvou týdnech, tak tam právě mají všichni pocit, že jako jsou... Jo, ale protože já si třeba myslím, že kdyby na konci... Prostě dali nějakou úplně raketu, fakt úplně nějakou krasavici. Já neříkám, že tam nepřišly krasavice, přišly tam krasavice, ale prostě úplně někoho jakože. Jakože no ale tak to oni nechtějí, že ho tam dát. No, jako, víš, jako takovouhle krásavě, tak si chtějí vytřískat, co nejvíce dají tam prostě. I když je pravda, že jakoby, když se na to tak podívám, tak spousta bombshells taky u nás přišlo ke konci holek, ale je pravda, že jak už jsou tam nakombinovaný, tak už se mu nechce nic, jako víš, že nemá už tam čas, tak se mu nechce nic jiného rozumět. No to si, no. To si právě myslím já, že to je vlastně, no, že podle mě přijít jako čtvrtá bombshell, to musí být. Ty myslíš něco jako Natálku, že by poslali na konci? Jo, kdyby třeba Naty nepřišla na začátku, ale kdyby přišla jako poslední. No dobrý, tak by ale rozbila právě... No tak by se ukázalo. No jenom ten jeden právě zranitelný, ale těm ostatním klukům už by to bylo podle mě blbý po těch dvou měsících, co se tam jako stěží. Ale já si nemyslím, protože ty, když tam seš, tak ty nemyslíš na finále ani na výhru. Ty na ne, tu, já nemyslím. No, ale jakoby... A... Na tu experience, kterou tam jako ty dva měsíce myslíš, že by to kvůli... Tak jo, tak když už jsi ke konci. Jako zahodil. Myslím si, že když už jsi ke konci a víš, že stejně za týden půjdeš domů a jsi tam s někým, s kým nevíš a teď přijde fakt někdo úplně jako s kým si rozumíš, kdo je krásný a líbí se ti třeba víc, než jako je víc tvůj typ. No nevím, jako to je takový polemizování, mě by, ale... Mě by zajímalo, kolik lidí na konci po té době právě jako už to vlastně cítí, že s tím člověkem nebudou, ale prostě musí to tam jako dohrát do konce. Podle mě to tam, víš, jakože já se taky myslím, že bych byla pod tím stresem to jako vlastně říct, že to tak jako necítím třeba. Je jasný, že produkce na začátku vybírá prostě páry, že jo? Je to napárovaný už od začátku, aby si jako ty lidi sedli, jenomže je tam něco... Jo, ne, počkej, to není.
Co? Ne, jako, ne, ne, počkej. Ta produkce si říká podle mě, kdo by s kým mohl být. Takhle to myslím. To ty jako můžeš hlasovat v aplikaci. Jo, ne, no ale... já musím to všechno vyhlasovat teďka. Já jsem s kartama úplně zamávala. Ne, počkej, ne, víš, jak to myslím, že oni už vybírají asi, kdo by s kým tak jako mohl být. Myslíš? Jo. A ty to nemůžeš tam úplně, myslíš, že jim to jako dávám vám to jako do hlavy trošku? Ne, vůbec. Že ti řeknu jako tvé, tak tenhle, ten tam by se k tobě hodil? Ne, ale tak koukni se na Natálku a na Davida Vitázka a řekni mi, že ty dva lidi neměli být spolu. Mě by zajímalo spíš, jestli teď jsou spolu. No, tak to nevím, ale slyšel jsem, že se rozešli, ale koukni se na ně a řekni mi, že tyhle ty dva lidi neměli být spolu. Jo, vůbec, vždyžbara, absolutně tak... se mi nehodil David k Natálce. Absolutně se mi hodil, tam nebyl nikdo jiný. Byl takový jeden ten starší, já jsem zapomněla jméno. Štefan? Ne, byl Kuba. Tam jeden, ona se s ním docela rozuměla. Gabriel? Ne, ne. Chodí Martin Kočí? Kočí? Jo, Martin, jo, jo, jo. Tak s tím podle mě ona si rozuměla a byl takový vyspělej a nakonec měl teda krásný vztah, který má teda jako, co jsem tak koukala do dneška. Ale podle mě se k ní jako hodil víc třeba, protože byl takový vyspělej. Já jsem měla pocit, že ona jako... Čistě... Tam to bylo vidět mentálně, že jsou jinde. Jo, tak to určitě. A nechci tady soudit, já tady soudím z Love Islandu, aby bylo jasné. Ale jakoby já, když jsem na ně tak koukala, tak oni jak se tam furt popichovali, víš, jakoby furt byli takový, že prostě... Fyzicky se přetahovalo. Prostě z Bindě, taky mě, jakmile jako mám staršího partnera, tak zase jsem se přepnula na jiný mod. Když jsem měla mladšího partnera, tak jsem zase byla přepnutá na jiný mod. Prostě jako, mě přijde, že se vždycky tak přizpůsobíš, no. Asi jo, ne, já jsem taky přizpůsobila. Já jsem měla naopak, jsem předtím měla jakoby staršího kluka, teď mám jakoby kluka, který je mladší než já, a taky jsem hodně teda přepla. No a to si říkala, že žije v Americe. Ten, no ano, jako můj nynější partner. Takže se máš vztah na dálku, nebo ne, seš víc tam? Ne, já s ním. Jo, ty tam žiješ, takže taky máš život takovej jako putovní. Fufru, no. Nebo ani ne, neřekl bych, my už tam prostě žijeme tam. Já jsem spíš to mám, takže když jsem tady, tak jsem taková jako, jsem tady vždycky třeba 3 měsíce a mám pocit jako, že tam jako žiju a tady teď se vrátím a chci všechny vidět, jsi taková hodně rozlítaná, chci hodně pracovat, chci hodně toho jako všeho nahnat. Přejdu tam a mám pocit, jako co teď. Co mám teď dělat, jakoby. A co ty tam jakoby děláš takhle? Ty tam jako zpíváš nebo nahráváš? Já nemám jako žádná holka, která chodí takhle jakoby s klukem, co hraje hokej, nemůže získat pracovní povolení. Co? Jak tak to? To ti nedají prostě. Pracovní povolení dneska už dává jenom lidem, kteří jsou jakoby nenahraditelní. Takže kdybych byla nějaká doktorka, co umí prostě výborně odoperovat mozek, tak možná by mi dali pracovní povolení, protože jsem jako pro ně přínosná, ale kdyby jsem tam chtěla dělat ve Starbucksu, tak to tam můžou najmout. Jo, najmout. Zaměstnat jakýhokoliv Američana. Víš, takže já, kdybych tam chtěla dělat nějakou takovouhle práci, tak to bych nemohla. Takže já teď jako se docela dobře jakoby živím třeba TikTokem, takže tam točím TikTok, furt tam nahrávám písničky a pak prostě vždycky jedu sem a dělám to tady ještě. Jasný, ale vlastně se hlavně staráš o partnera. Taky. Což je takový jako povolání právě jako to pro... To mě hodně lidi nemají rádi, když to tak řekneš, ale je to tak, no, jakoby samozřejmě jako spoustu energie dávám i do něj. No tak víš co, jako ona, nebo já to tak vidím, že ty si kvůli němu udělala velký krok, že vlastně si se tady nevzdala, tak taky tam vzdala, asi ráda, to víš, ale vzdala se tady spoustu věcí kvůli němu. Hele, první rok jsem tam to úplně nesnášela, ale první rok byl pro mě strašně těžký. Teď jsem tam, teď to bude, jakoby, co tam poletím, tak to bude už jako začnu 4. rok tam. Teď je to úplně jiný, mám tam spoustu kamarádů a jakoby cítím se tam dobře, ale první rok byl pro mě hrozný, jako fakt, ještě byl covid. A já jsem tam měla jenom jeho a najednou jsem spadla úplně, to je takový hrozně specifický svět. Měla jsem pocit, že to, tady jsem se třeba cítila v tom izolovaná, protože komukoliv jsem to chtěla říct, tak jsem měla pocit, že to moc nikdo tomu nerozumí, co já si jakoby prožívám. Že ty jako moje problémy mi přišly hrozně jako nedůležitý a říkala jsem si, co vůbec jako tady řeším. Já jsem hrozně jako, mám být hrozně šťastná za to, co mám, ale ono to bylo pro mě hrozně těžký, protože jsem právě najednou nemohla pracovat, musela jsem hrozně jako překopat celý svůj život a to bylo pro mě hrozně těžký. No já bych to nedokázala. No to, jestli nevadí, že se ptám, tak nemáš to trošku podobně teďkon? Ne. A nechtěla bych vůbec. Jakože neumí se představit, že vůbec úplně bys jako... Já jsem tam byla jednou, teď tam poletíme za pár dní po druhý a nedovedu si představit, že bych tam žila a vracela se třeba do Česka jenom na prázdniny. Ne? Vůbec. Tak jako pro mě to je takový, víš, jako
Amerika je tak strašně daleko, že já kdybych měla lítat, mám, pořídili jsme si pejska, což je taky samozřejmě těžký. A on lítá s tebou? Lítá. A je nahoře nebo je dole? Nahoře. Ale... Co to znamená, jestli nahoře nebo dole? Buď až jako, jak to říct, do nákladovýho, jako tam ty pejsy jsou v těch... Ježišmarja. Prostě dolů jako pod letadlo. Ne pod letadlo, no prostě dolů. No jasně, no. Prostě. Prostě dolů nebo na palubě, tak. Takže... Oni do 9 kilo můžou být na palubě, proto s náma bude nikam nelítá, protože má asi 20, bude mít 16. Silnou dietu prostě předtím, než pojedu si zubnout. Katování. Aby mohl s náma. Budem vysykaný na lev letadla. To bude sedět. No. No. Jako, já bych nepodceňoval vlastně ty partnerky sportovců, protože je to vlastně taková jako práce se starat o toho sportovce, protože on potřebuje jako dobrý výkon v tom povolání, v tom sportu. Takže já to jako naprosto chápu. Já, takhle, jakože já se úplně upřímně nepovažuji za úplně ideální partnerku sportovce, protože já právě jsem začala jako teďko toho hrozně moc dělat a jako úplně nestíhám se už starat teďko o něj, ale mě to tak vyhovuje. Já jsem prostě nebyla nejlepší verze sama sebe, když jsem se jenom starala o něj a řešila jsem, jestli má všechny potraviny na oběd. A to já vůbec neodsuzuju. Já to mám také spoustu takových kamarádek, kterým to vyhovuje, je to super. Ale já jsem byla nešťastná v takovémhle jakoby režimu. Takže já potřebuji mít něco svého a starat se především jako o sebe. A pak jsem ráda, když můžu dvakrát, třikrát týdně uvařit večeři. Ale jako prostě mě to prostě nešlo. Jako, já jsem měla pocit, že pak i ten náš vztah nebyl tak dobrý, když všechno bylo jenom jakoby o něm. Jako hodně chlapů má rádo buď takovou tu jako hospodyňku holku, ale hodně chlapů má rádo takovou tu nezávislou ženu. Jo? Já si myslím, že Martin by asi ocenil, kdybych o něj mu se to líbilo, když jsem se o něj starala takhle. On zrovna to měl rád, ale jako vidí, že já jsem teď šťastnější. A to je pro něj podle mě důležitější. A ty jak jsi říkal, že vlastně, že sportovci, jak toho mají jako hodně, mě to třeba nevím, jak to má tvůj přítel v Americe, ale mně nepřijde, že by toho sportu si měl dost tak hodně, tak sorry, ale ráno stane, jde na trénink a nebo by tuž je doma a pak a dobrý, pak tak pak už nic nemá, nebo má třeba jednou za čas tak, na tak dvou fázově. Tak hokejisti mají 3x a 4x do týdne zápasy. Víš to, že když máš zápasy, tak celý ten den je prostě fakt jako v háji. A pak tam mají jakoby ty tréninkový dny, ale zároveň půlku měsíce jsou pryč na cestách. Takže já půlku měsíce jsem tam jako úplně sama. Aha. Víš to, že to je takový právě divné jako kolo. Takže tam, když jsi sama, tak se třeba právě vrátíš do Česka na chvíli? No to ani ne, že jo, protože mě jako se nevyplatí. Teď třeba jsem měla super nabídku na koncert a hrozně přemýšlím, protože mě se nevyplatí úplně sem letět kvůli jednému koncertu, protože to, co dostanu za ten koncert, bych utratila třeba za letenky a tak a mám psa, takže ještě hlídání třeba tam a tak. Takže já prostě, když má 14 dní na trbu, tak to je to pro mě těžký, ale neletím většinou domů. A tak já už tam teďko mám zažitý život, jako tak jako můžu pracovat, je to jako naopak mám pocit, že jsem jako produktivnější, že jo. Protože právě přijde někdy domů, dá si oběd a teď chce něco dělat a já najednou chceš být takový, no, každá holka chce být třeba s tím klukem, že jo. Hele, já právě si myslím, že ty sportovci, to je jako o tom sportovním výkonu, je to takový úplně jako velký komplex věcí, že jo. A ono to vypadá, že dělají třeba míň, ale ty tréninky třeba bojových sportů, to je taková brutalita. To je prostě úplně tak crazy. Tak jsou spíš unavený. No, to, jako jasný, to je vlastně jasný. To jediné, co furt poslouchám, jako, že je hrozně unavené, že něco bolí. A což je, jako, je samozřejmě, já to sama vidím. A jako je vlastně hustý vidět, tak nechci říct jako zničený tělo, ale jsou fakt jako kolikrát, když jako někdy vstává, tak jako ti je líto toho člověka, že si říkáš, já jsem takhle unavená. Já se spotím hezky ve fitku, 40 minut a jdu a jsem fresh. A on prostě kolikrát přijde po těch 2-3 měsících, kdy fakt jako je úplně vyštěvený. Tak já rozumím tomu, jako, že třeba nejsou tak busy, ale i ta mentální stránka toho je hrozně těžká. Ale... Extrémně. No. A zvlášť třeba v Americe, oni přilítávají, že jo, na venkovní zápasy. Hej, a ty časový posuny a tohleto. Jo, prostě... ale taky, jako, víš co, jak přijde, to jsem se vždycky říká, jsem se představovala hrozně jako těžký, ale byla jsem se kolikrát podívat na jejich jako venkovních zápasech. Mají krásný hotely, můžu tam jít do výřivky, na krásné večeři, prostě koupit něco hezkýho. Takže ten jako lifestyle jako takovej podle mě jsou extrémně blessed, jako všichni, co se tam dostanou, protože jako má to spoustu výhod. Podle mě to mě těší kluci, co jsou tady, podle mě, v Česku. A ještě jako k tréninkům třeba v UFC, tak
To je taková brutalita, že ty hráči si kolikrát zranějí spíš v těch tréninzích. Jasně. Než potom jako v těch zápasech se tam jako pobijou, ale v těch tréninzích potom jsou třeba různě jako fatální zranění, že třeba pak vypadnou. Jako... Jo, to jsem kolikrát viděla. No. Tak to je i ve fotbale, asi i na hokeji, to je asi ve všech sportech. Že... Tak asi ty bojové sporty tam. Bojový sporty já u toho nejsem, jako já to nevidím, ale jako umím si představit, že tam je to, ty tréninky jsou takový víc jako náročný. Jak se to dá takhle jako skloubit, když jsi v té Americe? Ty jsi tam přímo jako s přítelem cestuješ? Ne, tak jako když on cestuje, tak jsem stala třeba párkrát, že jsem se takhle jela podívat, když jsem měla čas, ale... A nechceš se prostě podívat do těch států, prostě jak tam probíhá? A tak já chci mít jako svůj život, tak to bych fakt nepracovala, nedělala nic a to mě zase nevyhovuje, takže já prostě, když on odletí na trip, tak já právě docela jdu do sebe, víš, jakože začnu prostě... mnohem víc, jako jsem hodně produktivní a to mě jako na tom baví a občas se stalo, že třeba měli, teď poletíme třeba s jeho rodinou, poletíme na 4 dny do Miami, protože tam hrajou a to je jakoby fajn. Chci dělat takovou malou dovču, ale jako to nejde dělat furt, nebo jako mě by to nebavilo, jenom furt cestovat a být v kufru a chodit na fancy véči. To tě baví chvíli. Mě by to možná bavilo, já nevím. No bavilo, ale chvíle, pak už by to bylo takový všechno. Záleží, kdo platí. To záleží, no, tak. No, ale jako na ty zápasy máte doma jako volňářský, jako rodina? Jo, jasně. Jo. Jsteš nějaký? No, tak když domyslíš, rád se budu podívat někdy. Přileď. Ty jsi říkala, že se tam živíš teďka TikTokem a máš jako různý spolupráce. Furt toho hudbu, protože jak vydáváš furt písničky, tak i když nemám koncerty, tak mi to hrajou v rádiích tady. Takže vždycky jednou za čas ti přijdou i peníze z toho, když ti hrajou tvoji hudbu. Teďkon teda TikTok, to je asi takový nejvýraznější income a ještě já teda jsem normálně zaměstnaná u firmy, ve firmě mýho taťky, protože on má taky dětský projekty, Restaurant Pops a tak. A já jim píšu scénáře, když mají nějaký třeba reklamy a tak, takže ještě jakoby jsem normálně mám výplatu měsíční a dělám ještě tohle, takže já se fakt jakoby snažím udržovat fakt busy, protože mě to prostě baví takhle. Jinak dá se dneska uživit jako spolupráce má tak? Jo. Já jsem to okusila až teď. Já dělám make-up, takže tam je to podle mě docela jednoduchý získat nějaký spolupráce, ale já jsem jako teď poslední třeba pár měsíců mi přišlo, že se tím dá uživit jako moc hezky. Já si myslím, že to je hezký přívidělek. Ale nechtěla bych se na to nikdy asi spolíhat. Protože to máš tak, že v jednom měsíci ti toho přijde strašně moc a pak třeba 2 měsíce nic. No já to mám, no to 100% jako není to jako pravidelný income. To jakoby pro mě je dobrý to, že já mám pravidelný income, jakoby když jsem zaměstnaná. Do toho mám ten TikTok, který teďkon třeba za mě je mnohem větší než moje pravidelná výplata. Do toho jakoby ta hudba, ale jak říkáš, jako podle mě být jako influencer jako full time je... Podle mě to je na jednu stranu hezký, ale podle mě si furt ve stresu. Jako nebo záleží, jako podle mě třeba Dominikála, že moc ve stresu není. Jako to jsou úplně takový pálky, že jí nevadí, když vypadne z mnoho měsíce. Ale takový ty holky na mý úrovni třeba, tak jsem jim představit, že bych byla ve stresu. No, jako prostě já furt... Nemyslím si, že by to byla zas taková slava. Jako jo, určitě přijdou, já nevím, v měsíci třeba 1 nebo 2 fakt dobrý spolupráce. Firma, která má super produkt, dobrý peníze, do čeho se těšíš. Ale nevím, jako nepřijde mi, že by to byla zas taková slava. Nebo já to vidím prostě, vidím to u sebe, vidím to i u ostatních. Všichni třeba i pár lidí z Love Islandu mi píše, hele, jako žádná sláva prostě. Fakt? Nic nebo. Fakt? Já nevím, no. Já jsem v tom tak krátce, že já úplně nedokážu říct, jako jak to budu mít za rok. Já jsem se začala jako vydělávat sociálním sítěm až za poslední třeba jakoby půl roku a za poslední 3 měsíce, jako, že to bylo jakoby zajímavý, ale nevím zatím. A to, co mě třeba i teď přijde, že já kdybych měla svoji firmu a měla si vybrat influencera, který mi to bude propagovat, tak si radši vyberu někoho s menším dosahem, který má klidně třeba 20-30 tisíc, ale má ty, ano, to já ale taky. Má takový ty srdcaře prostě. Já nevím, kdybych měla já svoji firmu, jestli bych si vybrala ty větší nebo menší rybky. Já jsem nad tím teď přemýšlela, protože já jsem
chtěla propagovat svou písničku a chtěla jsem jako oslovit víc, jakoby, nebo teď jsem to jako oslovovala víc TikTokerů a tak, aby mi natočil nějaký třeba s tím, víš, jako jak je paneček, nebo jak ty holky dělají, že jsou krásný a zpívají. Tak jsem chtěla, aby jako to použil jakoby můj sound a taky jsem jakoby útočila spíš na ty menší. No v tomhle případě já bych se naútočila na větší, protože já to vidím u sebe, já když něco přesdílím někomu, nebo když dám nějaký odkaz na video nebo na něco, tak to ten dosah má, to můžeme extrémní. Říct i my, když jsme dělali spolu podcast, tak když jsem to, a to jsem to dala jednou nebo dvakrát, tak to mělo fakt zhlídnutí, ale já nevím, prostě, když ten člověk propaguje furt něco, já sama se snažím, aby to nebylo tak přehlcený, ale je to těžký prostě. A sledovat někoho, kdo furt prostě no, ale, sdílí. No a tomu se chci taky vyvarovat, protože to je pravda, že já to hrozně moc těm větším influencerům nevěřím, protože teď, když mi chodí ty jakoby nabídky taky, tak třeba vidím ty požadavky a tam máš kolikrát i napsaný, co máš říct. Jo. A to je a v těchto těch případech já to fakt jako neberu. A normálně úplně, vlastně když to vidím teďkon jakoby z druhé strany, tak mě to úplně štve, protože já jsem extrémně ovlivnitelný člověk a já koupím všechno, co vidím. Jo, to mám stejně. Víš, jako tak, že, tady to funguje ale taky. Teď, když to najednou vidím a přijde mi tady prostě... Jste dobrý zákazník, že jo? Extrémně. Ale přijde mi prostě tady proti celý týden něco a najednou vidím, jako co tam mají všechno říct, tak já se říkám, tyjo... A mě to štve, protože já jsem to třeba chtěla koupit. Jo, ale poslouchej mě, tady to je hrozně na domluvě. Já tady to jsem, asi nám přišla stejná nabídka. Taky brief úplně prostě, co máš říct, co máš ukázat. Říkám, OK, první mi pošlete produkty, já se vám ozvu za 2-3 měsíce, až si to vyzkouším. A řeknu to podle sebe. To je a super, oni, no. Jakmile si s nima píšeš, jakoby... Ne s firmou, ale s tím jedním človíčkem, který se tam o to stará, tak je to úplně jiná komunikace. A ty máš pocit, že komunikuješ s někým, kdo prodává náramky, který sám vyrábí a ne s tak velkou značkou. Takže podle mě záleží, jak ty to vezmeš. Pokud jim řekneš, za těchto podmínek to nebudu dělat, nechci tady říkat, že tohle, ale když to zkusím, bude se mi to líbit, tak řeknu, co je dobrý, ale i co je špatný, na co to funguje, na co to nefunguje. A řeknu k tomu celý balíček. Takže tady to je za mě jako fajn cesta, no. Hele, z pohledu té značky, tak oni tam určitě dávají, co máš říct, kvůli tomu, že influenceři jsou kolikrát trochu líní, tak prostě se na to podívají a třeba se to trošku pozměně. Víš, že to je takový jako servis. Jo? Je to možný, no. A myslím si, že hlavně, když pak... To bych neudělala. Kdybych měla svoji značku, tak oni dají, a to já nechápu, oni dají tu spolupráci, plácnu mě, Tamaře, Sáře, Saby. Nám čtyřem. Myslím si, že všichni čtyři máme úplně stejný sledující tím, že jsme byli v Love Islandu. Já tomu nerozumím. To je pravda, proč to říkáš někomu jinému? To říká moje mamka vždycky, že jí to vždycky štve, protože vidí všechno jakoby od stejných holek a vidí hrozně podobný. No, já bych to dala, já nevím, OK, ty jsi byla v Love Islandu, ty to máš, já nevím, ty jsi byla v Survivoru, ty to máš, ty jsi, já nevím, zpěvačka, toho, ty to máš. U toho Love Islandu upřímně se toho všímám úplně nejvíc. Obzvlášť vždycky, když vyplivne se nová série, teď všichni se vrhnou na ty svý sítě a najednou všichni mají ty stejné spolupráce. Na druhou stranu to vidíte vy jako tvůrci, ale může to být i tak, že je to takový jako efekt, že když vidíš nějakého člověka nebo skupinu lidí, kteří mají stejný produkt, tak si říkáš, asi to bude dobrý. Jo? Chápeš? Jo, je to možné. To má hrozně moc jako stran. Třeba já osobně zatím jsem dělala jenom se značkami, které už jsem předtím sama používala, znala jsem to. Neměla jsem zatím jako úplně... neskoušela jsem, nikdy jsem neměla ten proces, že bych něco jako vyzkoušela, pak to propagovala, vždycky jsem to jakoby zatím už jako by znala předtím, ale protože prostě já jsem fanatik do make-upu, skincare a těch věcí, takže já už jako by jsem toho zkoušela strašně moc. Hele, představ si, že vyjde nový účes a vidíš ho na jednom člověku, jo, ale teďka si představ, že kolem tebe chodí třeba 3-5 lidí a mají ten účes a ty si řekneš, no dobrý, ale když ti dám tady tu skleničku a ty uvidíš 8 storyček, kdy každý ti řekne, je to super sklenička, kup si, je to super sklenička, kup si, je to super sklenička, tak tě to prostě, ať tam každý řekne o tom něco jiného, ne? Já si myslím, že to může mít jako, to může, že právě některý lidi jsou takový, jako třeba já, že já kdybych to viděla u 8 lidí, tak já si plně řeknu, to chci taky, ale podle mě spousta lidí to jakoby odradí, když to vidí u 8 lidí. Tak víš, jako myslím si, že dneska už lidi jsou docela chytrý,
tě nechci říct, že já jsem hloupá, ale jakože tě úplně dneska už právě ty lidi to znají a čím víc podle mě potom ty influenceři takhle otevřeně mluví, tím podle mě oni už ví, jak to chodí a není to tak jednoduchý podle mě ten produkt prodat. Já si myslím, že to kazí slevový kód, upřímně. To jsem nikdy neměla. Slevový kód mně přijde, že to prostě, já mám na většinu svých věcí mám slevový kód, ale já s toho nic nemám z toho slevového kódu. Jak to funguje slevový kód? Slevový kód je, že když dáš objednávku, napíšeš tam slevový kód, tak máš slevu třeba 10, 20, no někdy to, i 30%. No to chápu, ale ty máš z toho jakoby procenta. Já z toho nemám procenta, ale můžeš být třeba spolupráci, že dáme ti procenta z toho, kolik lidí použije tvůj kód, tak ty procenta půjdou tobě, to může být. Mm-hmm. Ale já tady to třeba nastavený takhle nemám. Mm-hmm. Takže já ke všemu mám kódy. Na jednu stranu jsem za to ráda, protože vím, že si to ty lidi můžou koupit se slovou kód, třeba nevím, když je to jídlo, co lidi kupují běžně, nebo když je to nějaký dražší produkt. Ale na druhou stranu mám pocit, že to přesně zní tak. Tady máš slovový kódíček, šup si to koupit. Takže já jsem taková, že... Já jsem na co ještě potom píše, hele, nemáš ten slovový kód. Takže na mě to funguje. No. Tak mě ten slovový kódíček je takový už jako, že mě do toho trošku nutíš. Jo, je to nějaký jako druh kampaně. Jo, jako dává to smysl. Jakože když máš ten slovový kód, tak si to prostě chceš jako koupit. Protože máš jako na to tu slevu, že? Máš na to tu slevu, no. Máš jako větší motivaci si to koupit. Mně tady to přijde dobrý, jo, přesně. Ale samozřejmě asi potom prostě už je to úplně reklama, už prostě víš, že to placený no ten právě, člověk. No právě, jo. A je to, ano, hnedka, to jak jako... tam máš slovový kód, odkaz, tak si řekneš, ah, reklama jdu dál. Ale kolikrát prostě taky mě, já nevím, ukládala jsem si i něco do takových těch příběhů, co tam jsou navždycky, nebo prostě můžeš se je tam dát. Měla jsem tam, já nevím, samoopalovák a měla jsem tam slovový kód a doteď mi lidi píšou, jestli furt funguje. Říkám, hele, zkuste to třeba funguje. Jo, funguje. A jsou úplně nadšený, víš, tak si říkám, jo, tak jako taky na to musím koukat jinak, že prostě už taky na to koukám asi tak, že prostě asi jinak, no. Jaká byla teďka tvoje jako největší a nejlepší dosavadní spolupráce? Roventa. A nebyla nejlepší finančně, ale já jsem to obrečela, tu spolupráci, protože já od malička používám Roventu. Já mám přirozeně mám kudrnatý vlasy, fakt afro jsem měla jako malá. A Roventa, máma, koupili jsme si želičku, úplně nějakou prostě šílenou, úplně nám to ničilo vlasy a pak máma řekla, tak já koupím Roventu. Tak koupila Roventu. Měli jsme prostě bílou, krásnou Roventu a oni mi teď prostě, když jsem, já nevím, to v prosinci to byla ta kampaň, tak jsme fotili, natáčeli pro Roventu. Co se týká financí, tak to nebylo moc peněz, ale já jsem byla tak ráda, že a dali mi fan, prostě dali mi kulmo fan. A já jsem, takže to byla taková moje srdcovka. Já jsem fakt si říkala, tyjo, to je bomba. A tak to má být podle mě, víš, jako kdyby. Jenže říkám, ono je podle mě těžké, když ty influencery potom taky platí si nájem, že tam se to potom jako hůř, víš, jako probírá. Víš, to podle mě to je další věc. Celkové peníze jsou jako v této oblasti takový... Víš, když by to takhle bylo disky, tak úplně teď mám úplně chutí a koupit si Roventu, protože mě to slyšel. Jako, já ti říkám, já jsem extrémně na tohle ovlivnitelná, takže já se na to dneska večer podívám. Ale pošlo mi slovový kód. To nemám. Ale víš, podle mě jako dneska v dnešní době, to je, jelikož je to jejich práce, tak... A to mě třeba mrzí, že... Tady to byla spolupráce hlavně jakoby pro ně, že oni chtěli fotky, oni chtěli videa, já jsem pak něco dala k sobě, ale doteď mě napíšou, ahoj Sabi, můžeš nám tohle sdílet, já jo, jasně, a už za to nic nemám. Ale spíš to byla spolupráce jako focení, natáčení a já jsem k sobě pak dala nějaký videa. To byla spíš potváří teda. Jo, jo, ale k sobě jsem si to samozřejmě dala taky, ale mrzí mě to, že tohle z toho, kdybych třeba řekla, že mám jako spolupráci s Roventou, když jsem byla malá, tak strašně moc lidí si třeba myslí, že už je to jako byleš, nebo... No já bych, to, já jsem... emočně, hledej tam nějaký city a já jsem jako... No, jako prostě, že ani jsem to vlastně nikde neříkala, protože jsem prostě jsem věděla já, že to tak je a byla jsem za to fakt jako nadšená. No. A teďkonc moje kamarádka si koupila Dyson, takže jsem ho u ní vyzkoušela a jak mám to jako fan od Roventy, já už jsem mám prostě vlastně spolupráci, jo, ale je to úplně stejný. Jo. A naopak ta Roventa ještě jako by lehká, takže no prostě jsem za to byla moc ráda, takže to byla moje nejlepší spolupráce, no. Cool. Máš i ty nějakou takovou jako věc? Já říkám, jako já pracuji jenom se značkami, které jsem vždycky používala, takže... Ty máš dobře, že máš ten make-up prostě, no, že jakoby
co se týká make-upu, tak bych byla také ráda. Víš, prostě tam jsou přesně ty značky, každá značka má něco, takže to je jako... Právě, a také je dobrý, že právě ti to pošlo, pak o tom můžeš nebo nemusíš mluvit. Jo, to je super. Protože jako samozřejmě dostávám, já už fakt nevím, kam to make-up mám, dostávám fakt jako spoustu věcí a ukazuju jenom ty věci, které za to stojí. Hmm. To je hustý, no. A mě by třeba i zajímalo, co za to nestojí, jako by se podívat na nějaký spíš video. Třeba, já hodně pracuju se značkami, které jsou drahý. Víš, kolo třeba, můžete říkat značky, můžu být? Jo, určitě, všechno. Se Roventa, takže můžeme. Já... Roventa, různě. Já... že třeba prostě mám Armani, mám Mac a Estée Lauder, teďko mi něco přijde tak. A to jsou prostě věci, kde třeba jeden make-up produkt stojí jako přes tisícovku úplně jako easy. A... tak tam jako jsem opatrná, aby prostě, když něco ukazuju nebo spíš o tom jako mluvím, mám na to nějaký video, tak aby jako jsem to neříkala, koupte si tohle ten make-up za dvojku, když si myslím, že za 400 máš stejný efekt. To se mi právě líbí, jakoby. Tady na to já koukám často, takový ty high-end i co používá drogerka. To právě dělám, protože já mám hrozně moc, nebo takhle, co se týče jako spolupráci make-upových, tak mám většinou drahý značky. A proto potom jakoby dělám full face essence, tady dělám nějaký Shein a tyhle ty, protože já to chci hodně jako mixovat, aby furt to nějakým způsobem bylo pro všechny. A co se týká make-upu, anebo věcí, co se dává jakoby takhle na play, tak je pravda, že si taky kupuju jenom jakoby high-end kosmetiku. High-end. Ale každý to má i neklid. Teď jsem bavila se s Verčou Bobickou, která má jako třeba číslo třikrát větší než já. A ta naopak odmítá zase jakoby značky, které jsou jako drahý. Protože zase její jakoby nějakým způsobem, to, co ona říká, je, že holky můžete si udělat prostě krásný make-up i z drogerky, což je zase druhá jakoby strana té mince a taky se mi to líbí, víš, toho ten její jako mindset. Já třeba prostě já si užívám ten pocit, když otevřu něco, co je, má krásný balení a tak a jí je to úplně jedno, takže v tom se prostě lišíme a víš, jakoby jedna strana high-end třeba make-upu je to, že prostě to i hezky vypadá a pro mě, já v tom vidím rozdíl, ale ona třeba ne. A jako říkám, proto si každý může najít to svoje. Jakoby mě na obalu nezáleží vůbec, ale já jsem prostě nikdy nenašla v drogerce dobrý make-up pro mě. Používám korektor. Jako Používám korektor, ten je dobrý, ale make-up jako make-up nebo bronzer. Bronzer vůbec. Prostě všechno je červený do... Prostě... Jako nevím, já, tom, no. Já jsem říkám, jako já většinou vidím do Sephory než jako do DMK, ale myslím si, že uděláš jako hezký make-up. Třeba ti tak dlouho nevydrží, ale... OK, tak tady to ukončíme. Přesuneme se na naše herohero.co/podcast. Tak se tady mějte a přejděte na naše herohero. Vidíme se tam. Ahoj. Hele, stokrát radši budu, když můj chlap si ho půjde vyhonit na porno, než když si půjde s někým tam uletět pryč. Tak v dnešní době já to porno mám pocit, že to úplně totálně kazí výkon. Jak holek, tak ale myslím, že především kluků. Jestli se spárujou kluci, tak myslím, že se spáruje Chris a Honza. Kdyby se spárovaly holky. Já nevím. A kdyby mě holka tohle to poslala, tak taky nejdu. Tak podle mě kecáš. Ne. Protože kdyby ti holka poslala, ne jako úplně jako, že... porno, ale kdyby ti poslal prostě nějakou decentní fotku. Jako kde má dvě prsa jako... nahý? Tak co by si udělala takhle na bradavky? No. Tak ne. Tak bys si řekl jako, ježišmarja, tak stoul nikam. Ne, protože to je moc jednoduchý. Ta hra je moc jednoduchá, je to divný.